Čau, já jsem Sadeček 11 z KingKeepers.cz a já vítám u dalšího let's playa na hru co to melu, Flat Out Ultimate Carnage. Tak, pokračujeme dále, režim Flat Out, tak. Minule jsme si tu rozjeli koukám závod, takže budeme určitě pokračovat dál a pojedeme další závody z této závodní série, nebo jak bych to nazval, a pokračujeme, tak. Jedem! A nenecháme se jen tak porazit, ani náhodou. Všechny vás rozdrtíme a budeme na první pozici. Na jiný ne, jedině na první. Jinou pozici se nespokojím, tu krosu jsem se trošku... Ok, radši dáme reset, než bychom se tam otočili, tak by to trvalo moc dlouho. Oh, no tak ta si teda... Ta si dovoluje nějak, že je tak vepředu moc. Hej. Dobrý, tak aspoň máme nitro. Doženeme jí. To je kdo? Jo, já už nevím, kdo to je. Akorát jsem si trošku spletl cestu, tady jsem tudy nechtěl jet původně, ale ok, tady předjedem, hahaha. Do prdele. Tak, ok, pojď, jeď. Ach jo. Jo, sali. No, leď pryč. Si myslím, a je. Nevadí, co se stává. Ne, už je zase před náma, ok, dobře, tak to abychom ji zase dohnali, ona se tam třeba vymlátí. Ale radši na to nebudeme moc spolíhat a radši pojedem. No, tudy jsem teda původně nechtěl jet, ale tak ok. Jeď. Maky. No jasně. Proč? Málo jsem chtěl dát reset, ale naštěstí to nebralo, takže bych si docela ztratil zbytečně. Já nevím, proč jsem automaticky, jak nás předjel, tak nás jsem chtěl dát reset. Jako, že jsem chtěl to obnovit zpátky, aby jsme byli zase na té předchozí pozici. Tak. Nebo spíš následujíc. Kdo to tam? Aha, tam se někdo rozplákal auto. Ty krás. Aha. Dobrý. Tak jsem to tady původně nemyslel, ale tak dobře. Yes, už jsme tady, sali. Aha, sali. No, máš to špatný, co? Teda mi taky trošku. Proč jdu za studii? No dobře, nevadí. Kámo, my si rozplákáme auto, už nám hoří teďko. Ne. Hele, jako je to dobrý auto, ale... Pár chybiček to má. Výdržnost... Je trošku horší, nebo spíš to má takovou sílu a rychlost a všechno, že... To člověk fakt musí dát bacha, aby to nerozplákal hned. Což je docela potom špatný a docela problém, když to dělá. Hej, on nás tam zablokoval úplně totálně, dobrý, tak jdem tudy. O, co dělá? Co děláte? Nový auto naše to je, tak já nechci, abyste nám to hned zničili. Možná je to trošku starší výroby, ale vypadá docela zachovale zatím. Ze předu asi ne, ale ze zadu jo. Ale nenáhodou to je docela luxusní auto. No jasně, teď tady rozplákáme. No dobře, tak teď už ani ze zadu nevypadá tak pěkně. Haha, dobrý. A je. Jeď. Co děláš? Dobře, tak si další dáme reset. A je. No já už to bude zase. A Jack. Jack se tam vymlátil já nějak, jo. To není vůbec špatně. Hele, tadyhle máme docela šanci dostat náskok. Ne, tady nechcem. Se akorát vymlátíme kvůli tomu. Lej, ne, nám už to čoudí to auto zase. To jdem teprve první kolo. Tak teď si musíme dát vážně bacha, aby jsme to nerozmlátili. Dostat se na první pozici, potom se jí snažit nějak udržet. To by nám mohlo vyjít. Takže... Přeskočit jí, přesně tak. To je úplně nejlepší způsob, jak předjet někoho. A je. No to dopadne. Teď to nastudujem, tady na to dobrý. A ne, já jsem chtěl... Doleva. No, aspoň, že jdem doleva. Nakonec nám náš sen splnil. Ne, tady to je pěkně blbý místo. Co děláš? A dobře, tak nám to nebralo. Hej, tam byl lítala. Krabice. Vidíte, v té krabice tam byla. Viděli jste to? Ne, nám už to hoří. Ne, proč, Jacku? Hele, to asi už nemáme šanci, protože se nám rozbije auto. Jeď. Hele, předehnatý máme. No jasně, reset. Takže reset to bral teďkon. Ne, že bychom je nedohnali, ale máme už tak zničený auto a navíc tam chybí kolo. Což ostatně můžete i slyšet. To zvlášť. Měl zvuku, ej. To ještě žije, jo. Tak to je docela úspěch, jo. No, čtvrtá pozice není vůbec dobrá, tak... Hele, on to ještě žije.
Musíme se nějak naučit to auto nerozplákat doleva, tak, dobrý. Oh! Curlis, nebo jak to zůste, si rozplákal auto, no to bych nechtěl, no možná na to za chvilku taky čeká. Baka, baka. Ale musíme prostě používat brzdu. Se musíme naučit s tím autem používat brzdu. Co jsem říkal? A to je právě ten problém. No jasně! Tak to si přehnala. Sofie. OK, dobře. Takže znovu opakovat. Tak teď už to vyjde. Takže teďka budeme používat brzdu. Tady je hned hezky objedem, aby nás, se nám tam nepletli. Chce se tím možná trošku jako... No a rozplákajte se tam všichni, jasně. My vás tady objedem. Pohodičce, tak. Bacha, Curly si bacha, ty jsi měl rozplákaný minulý závod auto. No vlastně já taky, takže čau kámo. Aha. To je taky řešení. Dobře. Hej, my jsme ho hodili pryč. Aha, on už je zpátky, škoda. A víc to nebyl ten, nebyl to Jack. Což by pro nás bylo potom dobrý, ale no, to nevadí, protože Jack nás štve úplně nejvíc. No, ale tak aspoň někdo. Že kvůli tomu, aby si Jack rozplakal auto, jsme i riskovali klidně pro hru. Hej, kámo, co děláš? Tak Ray Kukan tam skončil taky, na tom stejném místě. Aha, dobrý. Katy tady skončila taky špatně. No a tyhle ty koukám, tady mají taky problémy. Díky nám ještě větší. Tak, ej, bacha, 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 jeď. Tak, pozice 7, musíme se probojovat ještě dál na lepší pozici. No a hlavně aspoň nerozflákat to auto. Takže teď si budeme dávat bacha na začátky, na zatáčky. Na začátky, no na začátky v podstatě taky. Takže začátky jsou úplně nejhorší. Tak máme se přehoupneme už před to druhý kolo celý, tak pak už je to docela v pohodě. Což nás už čeká za chvilku nejspíš. No, ale pár autů ještě musíme předjet. Aha, takový jsem teda nechtěl. Nevadí. Nevadí, to je jedno, to je jedno. Tady je to taky v pohodě. Ou, jsme ho vyhodili, ale sami sebe taky, takže je to úplně nic. Ah, Jacku. No dík moc, teď si nás vyhodil tím pádem v podstatě. Aha, dobrý, tak jedem dál teda. No jasně, Jill. Ach jo, Jill. No jasně, Jason. Hej, Frank. Frank si tam po sobě zase myslí. Dobrý, jo. Takže teď pohneme a osmá pozice, ty osmá, no to není vůbec dobrý. Takže, tak. Makáme, je. Tak to není vůbec dobrý teďko. No, když pohneme, tak ještě máme nějakou šanci se dostat aspoň na nějaký slušný místo. Aspoň, že jsme se zatím to auto nerozplákali. Dobrý, jo. Dobrý. Reset. Tak. Nitro. Pořádný nitro. Aha, tak tady jsme to trošku. Ne, už se nám z toho čoudí. To není dobrý. Sally. Aha, dobrý, to jsme se tady úplně vymlátili. A jsme zase sedmí. Šestý, dobrý. Makáme. Jej, dobrý. Ne, tak to já trošku dřív, než tam napálíme, ale to se nepovedlo. Tak, šestý, ne, už nám to hodí. Dojeď to, prosím. To dáš. Dělej, třetí dáme, ne, tam je Sofie, která nás předně rozplákala. Jack, ne, nesmí být před náma Jack, prosím. Tak jo. No jasný. Čtvrtá pozice. Počkej, to ještě není konec. Já jsem zase si to trošku upletl. Tak voda. Takže teď tady rozplákáme. No doufám, že ne sebe teda. Protože tím pádem znamená, že musíme ještě celý kolo vydržet. Co s tím autem? Druhá pozice. Dobrý, to máme šanci. Katie, ta nemůže být první. Ta prostě, ta jakoby... Ne, to je Lej. Aha, Lej. No tak ta taky nemůže být první ani náhodou. Nikdo nemůže být první kromě nás. Tak, radši tady přibrzdit. Dobrý. A teď pohnout, vyloženě pohnout. Ne, proč? Jak to, že nám to zatočilo samo? To bude s to tím, jak nám chybí kolo asi. Tady máme šanci docela jí předehnat. Slušně. Ne, tady neskáky, prosím. Dobrý. Tak, dobrý, vyrovnali jsme to v pohodě. Tak teď tam už je cíl, tak teď si tady nerozplákat auto. Tak, dobrý. Jo.
Uf, dobrý, bylo to jako, že jsme první. Už jsem se řekl, že to vezme jako, že jsme malé, že se nám rozpláklo auto, že jsme poslední, ale dobrý, v pohodě. Ty krás, to byl závod, ty zase. No jo. Tak, OK, dobrý, všechno, kromě buldozerů. A nejsme buldozer, škoda. Tak, OK. Tak, další závod. To je poslední závod z této série. Tak jo. Urban Racing Cup. 3 kola. No to zase bude. To zase dopadne. Ale uvidíme. A je ve městě. No tak to... Aspoň tu nebudou stromy, o který by se mohli nějak moc rozplákat, doufám. No ale budou tu zase jiné věci. Plno dalších jiných věcí. Doufám, že tu nebude moc zatáček hlavně. Že tohle auto opravdu na zatáčky není. Tady musím rozplákat každou lampu, kterou tady uvidím. Ne! Co děláte? Dobrý. Dobrý. Tak jsme zase poslední, OK, no tak to ale neznamená, že bychom nemohli být první. Víte, jak to bylo v minulém závodě, hej, co tady dělaj? Se tady docela ztrácím v tom závodě, jo, voda tady ještě, krasu, co to je, tyjo. Taká stavba tady, no tak tam se teda dá pěkně rozplákat, že jsme se tomu vyhnuli. To teda ne, že bychom si to auto vůbec nezničili, to se říct zase nedá na druhou stranu, ale... Mohli jsme si to rozbít mnohem víc na tom místě, co? O obrubník jsme se zasekli, nebo co? No a jako tak to by chtělo vyšší podvozek v tom případě. Hej, co děláš? Tak jo, jsme to docela v pohodě projeli. Au. No jasně, proč ne? Jedinej tam nějaký. Proč tady jsou pilíře mostu? Proč ten most nemůže prostě... Tak s těma stromama to beru zpátky. Protože stromy jsou tady taky. Tak, OK, dobře. Tak teď si tady dát pozor na všechny překážky, jasný. Tak. 7. pozice, už 6. jasný, Jacku, haha, tak teď já mám úplně vím, že jako tady úplně totálně vymlátím. No, v podstatě jsme ho vymlátili úplně. Tady kámo, tadyhle vymlátím, že kam jede, kudy to jede. Ty kros, co se tam stalo. Ale dobrý, jo. Tak, někdo to vylítl, OK, tak teď tady úplně naspeeduje. Ty kros, Ne. Tak znova naspeedujem. Wow. Ne, Jack je před náma. Chickass. Ty krásu, kam jsem to zajel zase. Dobrý. Tak to není dobrý. Ne, už tam to zase hoří. To je úžasný. To je úžasný. Jack. Jak se tam dostal, že? Aha, dobrý, jo. Tak jsme se zase zarazili. 4. zase, jo. Ale nemáme zase kolo. Pro změnu pravý místo levýho. Vždycky nám upadlo levý kolo, tak teď zase nemáme pro změnu pravý kolo. Se to střídá. Tak. No, ještě ale nějaká naděje tu je. Že tady je zase už jeden poslední kolo vlastně. Takže kdybychom je teď tam přidali. No, tak to bychom ještě mohli dát. Tak, teď si hlavně dát bacha na tady překážky. No jasně, to říkám. To už nám upadl dokonce zadní nárazník. Hele, druhý. No tak dobrý, tak zase lej nebo chill nebo kdo to zase je. A tak výjimečně jeden po mostě a ne dolejškem. To je myslím si lepší. Teď se teda docela slušně projet, když člověk zajde na správné místo. Tak. Bacha. Tak, delay. Lej, tu bychom mohli předjet. Kdyby jsme byli druhý, tak je to v pohodě. Když bude před náma lej, tak to je v pohodě jako. Kdyby byl před náma kdokoliv, tak je to v pohodě. Hlavně si to nerozničí tady. Ne! Co dělá? Dělej. Kámo, co to bylo tam? To je nejhorší místo v celé mapě. Ou, to by se to tam nějak to potočilo, co? Ale nebylo by špatný tady předjet někde. Já to beru tudy taky, riskneme to, že tady nesmíme tady za žádnou cenu napálit. Yes man. Nitro, totálně nitro. A teď tady schválně napálat. Ty kros. Jsem chtěl, aby se to pak samo zničilo zase. Ale dobrý, hlavně, že jsme přežili. A že jsme první i tak. Takže libový. Uf. Zase nejsem buldozer. Sel je buldozer, no tak to bych neřekl. Tak. První. A 5000, to se mu vždycky hodí. Yes man, no tak to bude něco. No teda s tímhle autem úplně nevím, ale nějak to dopadne. No ty krás. Je to už je vlastně poslední profesionál tady. Tak jo, jdeme na to, kámo, to bude dobrý. To dopadne. A je. Už to vidím, jak se tady rozplákáme. My si musíme prozkoumat trať, jak to tady vypadá. Není to ta stejná trať, na který se testují ty auta? Asi ne, to. To je jenom takový okruh, takhle.
Žlutá, co je nejlepší trať pro tohle auto, která může být úplně. Tak to je fakt, no zatím to tak vypadá, že to je taková trať. Hej, já vás ale nechci všechny vláčet před sebou. Co tady dělaj? Hej, to je vážně jenom takový okruh, no tak to je libový. Tak tady určitě vyhrajem. To je prostě úplně nejlepší typ trati, který může být pro tohle auto. Protože tady to je prostě naspírovaný, můžeme být tady opřený pořád vozek. Jaký druhý? Jsme první, jasný. Skválně, pokusíme se je dojet. Je tady pětkou, to se nedivím. Pokusíme se, říkám, pokusíme se dojet toho poslední, a už se nám to plní. Tak, no už ho dojíždíme. No dobrý, urazili jsme si dveře, to je jedno, co tu tam je rozházený zase. Žebříky. To je kdo? Jason? Ne, to je Curlis. Tak toho dojedem. Jak zdrá, aby jsme ho nedojeli, aby jsme nemohli říct, že jsme dojeli toho posledního. Ale to musíme dát kam, to musíme za každou cenu. Já! Yeah! Konečně, předjeli jsme toho, kde poslední. Haha, máš můlu. No dobře, trošku jsme se tady zpomalili, ale to nevadí. Pořád jsem před ním. Hej, tak tohle teda, to je nejlepší úplně takhle. Říkají ostatní, že jsme poslední, ale naopak jsme první, protože my už jsme dojeli finish. A oni teprve jedou tady. Tak náš čas, jo. No, máme docela teda o dost lepší čas. Tak. Tohle bychom měli, tohle bylo v pohodě. Tak. Další závod, co tu máme? Další tady, tak jo. Dáme tohle, co tady potom bude? Oh. Tady jsou takovýhle okruhy různý, dobře. Jdeme na tohle. To zase dopadne, ne, tohle to je někde v tom nebezpečí. Ne! No tak s tímhle autem tady na tom místě. Krásu, jeli jsme tady už? Ne, nebo ne, já myslím, že ne, nebo jo. No uvidíme, možná, že i jo, já už si to nepamatuju teďko. Vpadně s tím naším starým autem nevím, jak by se nám to tady povedlo vůbec jet. Protože jako, ono je sice hodně oblad, to je to dost. Protože tady zase spíš možná záleží na ovladatelnosti, než na cukros, ne pro lidi, skrz mě. No dobrý, zase tlačíme před sebou další auta, proč ne, no a aspoň, že jsme je trochu vyhodili. Jsme si tam ale skřípli pod trupu, ale pojď, oh, co se tam bouklo. Radši nechci vědět, cukraso Jacku, co děláš. Aspoň, že jsme udělali takovou dobrou otočku. Jsme ho vyhodili tím pádem vlastně a já jsem se tam přetočili. Frank před náma, Frank Malkov. Tak. Ne. Dobrý. Co to bylo? Jolej, pozor. Co to tam zase bylo? Co tam dělají, co tam nacvičujou, tyjo? Tak, jo, Jack před náma zase, jo. Ha, Jacku, co si zase o sebe myslíš? Jedem doleva, jdem to před dlouhou stranu. Tadyhle přímo tenhle ten okruh jsme už jeli. Ale nevím, jestli s tím autem už. Frank, a jsme první. Teď ještě si to místo udržet. Aha. Projet skrz, to je taky dobrý. No jasně, ještě, že tohle není... Co pět kol? Ti dělají docela srandu, ne jako. To je docela jako náročný takhle ten závod s pěti kolám, ale tak OK, no. No tak je to jako profesionál, jako ta úroveň, no tak dobře, jako chápu to, no, jako to pochopím, no. Tak. Už se docela jako těším i na tu další úroveň. Aha, aha. A tu další úroveň, která bude s těma, jak se to jmenuje, závodní auta, nebo já nevím, něco takovýho. No, něco v tom stylu, prostě ta další úroveň. Tu krosu, bacha, jsme se tam malem přetočili, tady bude ten most, jo. Aha, čeku, ale to, co dělá? Aha, no dobře, radši mlčím. Co to? Ček před náma, ale kámo, jim se z toho kouří z toho auta, takže ho můžeme rozflákat v pohodě. Dokonce mu to hoří. Kámo, rozflákat Jacka, to je prostě životní sen. To je úplně nejlepší, co se může stát. My jsme před ním hodně. Pozor, doprava. Tak jo. Jo, kdyby tohle byl cíl, tady jsme se zastavili předtím. Au, no tak to bych z toho chytnul asi. Aha, co to tam je? Druhá pozice. Jo, Jack před... Oh, Jason. Jason. No, to škoda, že to nebyl Jack. Ale brzo za ním bude následovat, už moc života nemá. Co to bylo? Proč se tady úplně přetáčí to auto, ty krásy, co dělá? OK, tak to bereme pro změnu teda tudy, no.
A to sem hodilo sice samo, jsme to ani nějak moc nerozhodli, ale tak OK. Sofie, tu jsme měli někdy taky rozflákat, protože ta nás předtím jednou rozflákala, sice to spočívalo v tom, že do nás jenom tukla, ale i to nás rozflákalo, protože jsme to už měli hodně zničený. Aha, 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 tam je neviditelná zeptně, že nemůžeme přepadnout přes ten most, jo. No tak to je teda dobrý, no. Aspoň jsme nepřepadli na druhou stranu zase. Čtvrtá pozice, no tak to ne, teda to ani náhodou. Zbytky kaktusů tady. Jack se musí prostě rozbít, úplně totálně. Teď na to je šance dobrá. No tak ne úplně. Prosu, prosu, dolejškem. Dobrý, co to tam bylo? Co? Co to tam je za odpadky naházený? Já tam nechci. Já nechci tam nějaký smetiště. Tak. Jacku, Jacku, Jacku. Tak. Takže Sofie se musí rozplákat, ale Jack taky. Ale hlavně Jack musí úplně totálně vybouknout prostě. A... No a teď si tam... No dobrý. Takhle bylo docela slušný. Je tam trošku šprajcl. A teď jsme první a musíme si to, tu pozici udržet. Tak, dobrý. No jasně, v pohodě, tohle je v pohodě. Bacha, tadyhle bude most. Přibrzdit a zatočíš doleva. To je most, krasu, proč vždycky takhle? No tak teď máme přece... Oh, check! Mohli jsme do ní napálit, by vybouchnulo, to je jedno. Oh, jak se rozflákal, ale to bychom to neudělali. Je škoda, nevadí. Frank? Frank, jo, Frank má docela v pohodě to auto ještě. Nám už se z toho kouří, ale to už bychom dojeli, akorát... Že jsme druhý a ne první, což je trošku špatný, ale tak Sofie v příštích závodech určitě první nebude. To má takovou výjimečnou chvíli, kde je první jako. Takže by jsme jí to mohli chvíli dopřát výjimečně jako. Pokud jí nepředjedem, ale jakože pokud by jsme byli druhý takhle v téhle pozici, dobrý jo, tak by jsme nemuseli si to restartovat, protože no, i kdyby jsme byli možná Carlis, taky by asi nebyl, no nevím, to bychom už radši neriskovali. Carlis se nikdy nezdá, ten to tak mění. Chvíli je poslední chvíli, druhé i první, no první asi ještě nebyl, no to nevím. Každopádně Sofie, Sofie klidně můžeme dopřát tu první pozici vzhledem k tomu, že to je série. Ne, ne, reset. Co, druhý? To znamená, že když předjedem toho tak, tak budem první. Ne? Jo, on byl vlastně, on se tam jednou seknul, no tak ten, no tak já už jsem se... Dobrý, dobrý, co? Reset. Franku ne, Franka ne, Franka nepustíme před sebou. První? Jo, oni tam už byli, oni se tam nějak rozplákali. Tak to potom jo. Tak to potom jo. Doleva radši, no jasně doleva. Pacha na ty skály, tak. To by bylo. Oh, Curly se tam zase rozflákal, kam. Tak, opatrně tady. A teď tady to naspeedujeme úplně totálně. Wow. Wadada, první. Finish. No jasně, spadni sem klidně v pohodě, že jo. Aha, propadl přes texturu, tak to je dobrý, jo. Pokračovat. Dobrý. A, jsme buldozer. Tak. To by bylo a dáme si... No, dáme si tenhle závod, no jaký jiný, že jo. Nebudem to zdávat přece. Tak, no a je tady... No, tak to dopadne zase, no to dopadne, jo. Je strašný vedr, úplně šílený je. Tak. Bacha, všichni na stranu. Dobrý, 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 dobrý. A, billboardy, že jsme si mu je. Dobrý, pojďme, pojďme. Ty krásno, ten olej tam. Jsme tam hezky zničili ty pneumatiky, nebo zničili. Jsme je. Hej, Levis má nějaký nový auto, ne? No to měl asi vždycky, ale akorát jsme si ho nevšimli, protože nás nikdy nezajímají. Nezajímal, protože se nikdy nedostával dopředu a teď je výjimečně vepředu, ou! Oh, takže to oslavíme! Levis vepředu. No stejně už se tam vymlátil nejspíš, no jasný. Au, zničili jsme si v okna, co to tam bouchlo zase. No, dobrá zatáčka. A je. Voda ještě v tom, jo. Vymakaný. Jim tam napršelo, to nemohli zadělat. Tady závody strašně to tam rozkopou tu dráhu. Co? To se mají tudy? Tak co to tam? To mělo znamenat? Kdo to vymýšlel? Kdo to vymýšlel tohle?
Tam si kůželi jakože jsem IT nudy najednou. Dobře, tak jsem asi měl jet spíš radši rovně. Dobře, příště prostě pojedu rovně, jak kašlu na ně. Kašlu na nějaký jejich pravidla. Co, pátý? Co? No tak to ne. Ty krosu, Sofie, se tady vymáč... Ouu, konečně pomstá, jsem částečná. Tak. Frantík. Tak. Budeme mu říkat Frantík. Sice nevím, jestli to je to stejné jméno, jako akorát v překladu, nebo jestli to je úplně jiný jméno, to je úplně jedno, protože mu budeme říkat Frantík. Tak. Tady to přeskočíme, jasné, do té díry bych fakt spadnul nechtěl. Oh, Jack. Tak Jacka tam rozmlátíme totálně, tady rozmlátíme Jacka. Tady na to bude dobrá příležitost určitě někde. Tak. No určitě, já jdu rovně prostě. No, tady si to člověk... Aha, tady se to asi spravuje, co? No tak tohle, jestli to je to spravování, tak to je v pohodě, jako. Nový rekord. Tak to je dobrý. No, hezky předjeli, jsme si tam zkrátili tu cestu. A víc ještě máme rychlejší auto, předpokládám. Určitě máme rychlejší auto. Jasně, že jo. Ou. Jsme si tam trošku zpomalili. No, on se tam taky zpomalí, ale takže to je úplně v pohodě. Zase 5 kol, jo. Tak jo, no nevadí. Tak je to profesionál, jasný. To chápu, že jo. Tak. Ou, tohle je docela blbá zatáčka, ale v pohodě. Co, do čeho jsem to najel zase? Camping tires? O. Co to tam zase? No to je na takový to, na takový se svinou dráty, ne? Nebo určitě to je na to, ale nebo kabely teda spíš. Ale proč to tady je? No, spravují to tady různě. Tady prostě si řekli. No tak máme to tady sice nějaký, to tady zrovna předěláváme a upravujeme, ale co, uděláme tady závod. To je úplně jedno, že tady tam zničejí ty stroje. Inteligence dobrá. On koukám, nikdo z nich nejezdí rovně, oni vždycky jedou tam pod tím pódiem, to je taky dobrý, jo. Ještě jim tam úplně rozpákají to pódium a budu muset spravovat víc věcí. No ono v podstatě by platalo, po každém závodě by to museli spravovat. Ne. No dobrý. Proč nás dali před to? Dobrý. V pohodě? Tak. Si řekli, ale co, ať si to projedu ještě jednou, se mi to určitě líbí, když si to dali reset. Ne, nám se to nelíbí, my potřebujeme se dostat přes to rychle. Naopak právě. Tak. Dobrý, pozor. Tak, tady jsme se úplně zbytečně zpomalili. A, zase. Ne, Campester. Tak, já jsem byl. Campester? Nevím. Au, tak. Tohle je nejlepší zatáčka úplně. Tak, tady to naspidujeme, tak. Voda, no nás nezastaví. A je. Jeď, reset. Tak ne. Tak dělej, ale ne, jeď asi. Tak to musíme rychle naspidovat. No jasně, oni jedou doleva zase, no jasně. Ne. Jason, ne jo. Tak to jsem od něj teda opravdu nečekal, to nás překvapil. A je, tady bude zase ten olej, nebo co to tam dali. Tak plný rychlosti tam my najedem, že jo. A s ním to bude lepší zpomalit. Pomaličku přes to přejet a jedem dál. A oni se tam zpomalí, teď to tady už můžeme naspeedovat úplně. Luxusně, teď máme tady úplně náskok jak něco. No a blbá zatáčka, teď nás tady zbavila trochu toho náskoku. Ale tady oni zase tam budou muset zpomalit a my to zatím naspeedujeme tady na té rovince, takže zase další náskok. A zase zatáčka, ale to vyjde v podstatě úplně na stejno. A zase... Campchester? Já nevím, to je úplně jedno. To jsou prostě nějaký reklamy. My to tam čteme při každém projíždění tam. Au, já jsem nějak nízko na facecam tu tam. Chci mě asi zvednout židli. Dobrý. Tak. Dobrý. To už tady by měl být cíl někde, ne? Jo, tak za chvilku. Jo, tady už to bude. Tadyhle jedem prostě rovně. Tak a tadyhle. To na naspeedujem, získáme nitro ještě dodatečný, jasný. No toho teda bylo hodně. A jsme první. Uahaha, ani nám se nečoudí z auta. To je rekord. Tak. A pokračujem. Ha. Ček, co si tam o sobě myslí. A zase jsme bulldozer. Tak, dáme si
No, to si necháme asi na příště. Tady máme ještě dva závody, tak to dáme příště. Tak jo, takže já se s vámi pro tento díl rozloučím. Pokud se vám video líbilo, odnaďte lajkem. Pokud chcete informovat o dalších dílech a dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe a můžete psát do komentářů, co se vám líbilo, co se vám naopak nelíbilo, co bylo potřeba vylepšit. A myslím si, že už brzy dokončíme sérii. A teď se tam k tomu nedostaneme, ale prostě tadyhle tu třídu sportovních vozů a pak se dáme na tu další, která se jmenuje, nevím jak. Prostě teda, počkat, tady bychom se do toho možná dostali. Jo. Cestovních vozů. A tam z toho vlastníme takový, myslím, pick-up. A časem si třeba koupíme, ou, co to bylo za lak. Časem si třeba koupíme, ou, tak tohle bychom si časem mohli koupit, no. Tady je plno luxusních aut. A nebo tohle, já už, kámo, tohle, já už úplně vidím, jak s tím jedem, tyjo. To by zase dopadlo. OK, ale já se s vámi tady opravdu rozloučím, pokud jsem tady byli, no to už jsem říkal, takže se loučím a čau u dalšího let's playe. Nebo jiného videa. Čau.